Zdravím opět u Farmingu. Nevím, jestli jsem ten dotaz pochopil dobře, ale zřejmě jde o to, jak si přidat na stroj paletku barev. Já si tady vyberu z těch malých. Třeba i tu 200 Fenda. Jo, kolorovatelný není, takže vypadá zajímavě. Tak se jde volakovat. Pokud tam teda bude mít ten base materiál, pokud tam ten base materiál mít nebude, tak většinou dávám jenom rávky a rávky ty se vždycky obarví nějakým způsobem. Takže ukončit. A budu to dělat v originále. A jediný ještě, než teda začnu s tím tým. Tak si tady skočím do Horspronta. Ty Horspronto, to je takovej můj oné na ty na na to malování zkrátka. No, h, jako h. Tak. Si vytáhnu to XML-ko z Pronta. De farming data vehicles f jako fulína. De seš ferdo fent vario 200. Tak, tady si dám ctrl c, ctrl v. Tak, záloha. Tak, odeřu si XML koferdy. Tady zajedu na ten 3D, na ten i3D mapping a tady base materiál je. Takže se tady dá řádit. Takže si říkám, odeřu to pronto. Zajedu si tady taky na ten mapping. A base materiál, konfigurace. Jo, tady to je ten base materiál. A tady to je to, co potřebuji. Base materiál, konfigurace. Takže tady to si skopíruju. Ctrl-C. Ctrl-V. Tak, a je to. Tady ten to Vario 200 mat, dám Ctrl C a dám to tady Ctrl V a to tady bude dvakrát, jo, takže teď tohle skopíruju, dám Ctrl C, ach jo. Nemám rád, když mi to takhle odskočí. Tak. A je to materiál 0 a materiál, teda color mat 0 a color mat 1. Takže tady dám color mat 1. A ten materiál 7, teda materiál 27, to je to, že už je to jako by v těch skoro chromovaných, teda chromovaných metalických barvách. Jo, takže když to tam člověk nechce, tak prostě ten materiál 27 z toho zkrátka odpářit. A když to tam není, tak to tam dávat nemusí. Tak, další je tady ten oné.
A ten je tady jednou, ten rear hit mat. Takže tady dám Ctrl C, Ctrl V a je to color mat 0. Takže ten tam zachovám. Tak. Teďka rear hit mat. Tak ten už tam mám. Tak tady ten teda. Tady ten to je dlouhý zkrátka. No tak tady tohle dlouhý. Ctrl C. No vždycky ten název, to jméno toho prostě, pokud to tam je, tak vždycky ty jména skopírovat a vložit to do toho materiálu. Do ty konfigurační ty. Tak. Tady taky color mat 0. A tady tohle z toho Ctrl C. To tam mám. Tak. Tohle teďka celý vymažu, protože to je z toho v tom promptu, to už nepotřebuju. Tak. No, teď si to jenom upravím, tak aby to tak nějak jako vypadalo, jo. No, aby to tam nebylo, jako když pes kčí. Tak. A tohle z toho tady bude jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát. Jo, takže tohle z toho tady bude osmkrát. Takže dám Ctrl C, takže jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý, po šestý, po sedmý. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak. Jo, a je to materiál, teda color mat 0 až 7. Jo, takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, a tady jsme vyřešili. A teďka já chci, abych měl i ten základní stroj už v těch metalických barvách, tak si tady skopíruju ten materiál 27 a budu to práskat tady, co jsou ty kolory, jo, nikam jinam ne, jenom prostě sem. Tak. Takže prostě tady je Agro Grey 3, šup tam s tím. Fent New Green, šup tam s tím. Šup tam s tím. Jo, a už ho mám na těch metalických barvách ještě tady. Tak. A další, co si tam hodím, je rávky, disky. Ctrl C, Ctrl V, tak a ty jsou vyřešený. No a jdem se podívat, co se s tím traktorem stalo. Uložit, spustit. Tak, šupky rupky do krámu a Ferdo, co je s tebou? Ferda? No,
ale je tak nějak celý červený. Což já nechci, takže jo, rávky ty jsou brzcajk. Jo. Ale když už jsem tady, tak je to Fendt Nature Green. Tak a je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, takže index 28. Vždycky, když je přidaná barva, tak ta se nepočítá. Jo. Ty indexy se počítají pouze v ty základní tabulce. Jo, takže index 27 bude Ferda. Takže base konfigurace, defaultní index je 27. Tak. Escape. Odejdu, já chci pryč. Tak. A teď si odevřu zase tady to XML, kde mám tu toho a tady mám designovou konfiguraci. Takže Ctrl-C. Tak, Ctrl-V. A do toho designu si skopíruju. Nemám tady náhodou designu i. Je tady Walter. Tak. Tak, design a tady ještě hodím tu Walteru. Tak. Base materiál, takže tady tohle ten Agro Grey. Ctrl-C. Materiál 0. Takže to je tady ten první. Takže Ctrl-C. A šoupnu ho do toho designu. Tak. A tady ho z toho vymažu. Ne, base konfigurace. Jsem to zase málem vymazal úplně kde jinde. Tak tady base konfigurace, tak tady ho odstraním. Ale pro sichr nemazat. Jo, radši si to dát prvně do poznámky, pak mazat. Jo, furt lepší to mít v poznámce, než potom se chytat za hlavu, že jsem si to vymazal. Jo, takže teďka tady tenhle ten mat je v designu. No, jdem se podívat, co se s ním zase stalo. No je to, potom je to většinou ten pokus omyl, že jo, to prostě, to tak je. Ale pokud tam ten base materiál není, dá se to prostě z nějakého stroje skopírovat a jako zkusit podle i 3Dčka tam tu věc dát, ale
V mém případě to tak nějak nevychází, protože skutečně jako neumím úplně všechno. Takže já prostě funguji nejro na takových těch jednodušších věcí, které prostě sám zvládám. Jo, takže tady už je fend na ty svojí. Na tom svým indexu a designová barva je co, takže to je no, takže to bych chtěl, ten spray bych chtěl mít tak jinak barevný. Jinak barevnou. No, takže tady to pojede na dva designy. Takže zase do pryč. Tak. Takže si znovu otevřu tady a tady už mám design, a tady mám design konfiguraci 2. Jo, mohl jsem tady stačit, kdybych tohleto skopíroval a tady za ten design materiál napsal 2. Jo, tady prostě, ale když to tam už to někde mám, tak proč si to neskopírovat, jo? Proč se trápit, jestli to napíšu dobře nebo ne. Jo, protože tady ten design 2 potom se musí vepsat tady na tyhle ty, že jo. A tady do tohohle, do ty dvojky nahážu. Takže base materiál bude cajk. Tohle hodím do dvojky. Tak. Ale kůž. Ty vole. Tak. Takže tady je ta jednička. Trailer. Ale taky hodím do dvojky. Hodím tam.
nula, to je co? To je AgroGray. Ale tak já tady k tomu ještě hodím tohle do té jedničky. Design 1. Dělám si mezeru. A tak, hodím takhle celý do poznámky. Takže base konfigurace mi zůstane pouze ta jednička tady u té hlavní barvy. Tady mi zůstane nula, to bude asi podvozek. No, něco se s tím traktorem stane. No, víc jak nakopat prdel, my to nemůžeme. A říkám, tady u takovýchhle věcí je mraky pokusů omylů. A uzáště v mém případě to jsou třeba x kusů, co jde do koše na vyhození. Jo, že jsem to domršil, že se na to nedalo ani z vejšky koukat. Ukaž, jak jsem tě dolískal. Tak, designová barva. Tak to je zrovna tak, jak jsem to nechtěl. Já jsem ale kus koně. Ne, dobře to mám. Že tebe hodím sem.
tebe taky hodím sem. Náhle. Ne, dobře, to je nula. Takže tady bude color mat 1. A v designu 0. 0. 0. A tady to bude 0 až 7. Jo, tady, i kdybych si to natrénoval nějak dopředu, tak já jsem takový talent, že stejně budu vědět prd, takže bych úplně stejně takhle bloudil, i kdybych to předtím trénoval. Jo, prostě to se... Na můj malinký mozeček je to moc velký a složitý. Práce moc. A kukaš se ty, neřáde. Tak. Jo, no. Proč ne? Takže motor bude s rámem šedej a tady je ten gear, tady je prostě maska, síťovina. Jako druhý design. Co bych mu to mohl dát za barvu. Ale nemám tady pojmenovanou tu. Nemám to náhodou vyvarování. Tady nemám ten. No to je v tom designu. Tady taky ne. Ani tady ne. Že to mám špatně pojmenovaný. No, ale už se mi to barví tak, jak tak nějak chci, že jo. Takže prostě motor, jo, spodek bude takhle. A mřížku. Já zase, když to budu chtít takhle mít zachovaný. No. Jo. Takže tady mám index... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže index 6. Takže tady je default index 6. Design material. Ale tak nějak nevím, proč. Se nezobrazila. To jméno. A tady to bude design konfigurace. Ne, ale tady to bude materiál. Ne, nebude to materiál 2, tady to stačí takhle. Nevím, proč se tady teďka proč se to tady v tom designu nezobrazuje. A tady to bude 8, 16, 24, 25, 26, 27, 28, 29, tady to bude 30.
tady bude index 30, tak. Ne, 302, 30, tak. A 30. Takže ho nebudu ukládat. No, ale už je to cajk. Base materiál, konfigurace. Aha, hele, konfiguration. Tady mám se. Tady je chyba. Se tady připísmenkovalo s... Takže hele, já to udělám takhle. Jo, hej. A už to švíci všude. Jo, takže teďka by se to mělo objevit. Objevit potom i v té paletě nahoře. Tam to jako svině nemělo co dělat. Tak uvidím, jaký se tam teďka naházely indexy, no. Ale než se to načte, asi tam panáka. Protože takovýhle práce, to se nedá dělat s třízdovýma očima, protože člověk, když nad tím moc přemýšlí, tak to spíš víc dodrbe, než to, nebo aspoň je to můj případ. No, takže já na chvilku vypnu mikrofon, abych vám nedělal chutě. No, kurva, dobře jsem si to uvařil. A jak to někdo může pít, to nechápu. Silný to je. Brečí potom člověk, oči slzí. Svatá makrelo. A furt to ty lidi do těch tlamarvou. Tak. No. Sice ta designová barva, tady jsem se trošku splet. Tady mi to skočilo. A stejně ta Valtra tady není vidět. Jako si políbí říct jako říč. Takže mi to skočilo tady na tu tmavou barvu a designovka další. No a tady ta tady je? Tak to nevadí. Tady mi to takhle stačí. Tady jsem spokojený. A to je na indexu 2. Ale to už bych si skoloroval, že jo? To už bych prostě neřešil. Ale tady je... Ale to je doprkený bohrady, když je tady, tak musí být i... Tak musí být tady dole. To mi neříkej. To mi neříkej, to tam kudňa musí být. No, zřejmě ta dvojka se tam taky musí napsat. Takže tady je... design 1 a tady je design materiál 2. Design materiál 2. 2. Ctrl F. Vymazat, naznačit 2, 2, 2, 2, 2. No.
No a jestli tam nebude, tak budu zlej. Se rozlobím a budu zlej. A opařím se čajem. A udusím rohlíkem. Tak. No, hala. A už je jí na mřížce. Já jsem věděl, že jsem to někdy dovrtil. No. Takže motor a rámování. No, ale ono, když na to přijde. Tady to je motor a rám. Tady to lemování. To lemování by mohlo být taky samostatný design. Agrogrej. Takže tady je trailer. Kdyby tohle byla ta mřížka, tady tohle je trailer. To je taky trailer, takže podle toho to vypadá, že tady to je mřížka. Takže tady bych udělal takhle, tohle bych skopíroval. Je to sice větší. Tohle bych skopíroval. Tak. A tady dám materiál 3. 3. Ale co ty mi sem zase cpeš ty? 3. A 3. Tak. A tady jsem říkal, že to bude tohle ta mřížka. Tohle vypadá, že to bude to lemování na té haupně. Takže to dám sem. Tak. Tohle vyhodím. Materiál 2, 3. A tady tohle z toho pro sichr dám do poznámky. No a když se to povede, tak to pak povyhazuju, že? Takže uložím. Ale jako jsou jakoby snadnější ty stroje. Jo, že zrovna tady ten Ferda má těch věcí povíc, jo, takže to člověk nemusí ani hledat, že to prostě tam je, jo, že tady stačí už jenom prostě dodělávat ty designy.
Jo, to furt lepší, než to hledat v 3Dčku, jestli to vůbec jde kolorovat nebo nejde. Tak. Stejně celý, ale. Se nikde neobjevilo. Takže se jdem podívat do i3Dčka, jestli je ta mřížka samotná, nebo ten rám, jestli je samostatný. Tady se vytvoří kamera. Kamera. Vizuál. Ne, takže ne, takže to bude tak, jak to je. Jo, kdyby se to tady objevilo třeba v tom vizuálu, jak je tady ta mřížka. Jo, jako tohle. Jako samostatný celek. Tak by se to dalo. Tak by se to dalo. Proč, Jirenko, vždycky mě to chytne takhle, tak. No a teďka, když už jsem tady a tady to mám takhle vytažený, tu mřížku, nebo tu síťovinu, nebo, no, mřížku. A barvila by se houpna a barvilo by se současně i tady mřížka a nebylo to v tom base materiál, tak se dá tady tenhle ten girt Ctrl C vyexportovat. A tady jsem zrovna v tom váriu akorát, takže dám Ctrl V, girt, uložit. A teď si otevřu tady ten girt a pravým tlačítkem otevřu to v Notepadu. A tady ten girt mat. Jo, ten se prostě potom seš. Girt, tak, tady to je ono. Ne. No a pokud tam není tohle toto, tak by se to stejně neobarvili. Jo, nebo aspoň teda podle mě, nebo co já vím, co jsem třeba zkoušel něco, tady jsem prostě hledal, že bych si to obarvil, ale pokud tam není tady ten color mat, tak to prostě neobarvíte, ani kdyby se si prdeli zlomili. Nebo aspoň mně se to nikdy nepovedlo. No, takže tady ten další design, ten teda zruším. Tohle zavřu, neukládat to nebudu, protože tam je to tak, jak se toto narodilo. A tady aktivuju to, co jsem dal do poznámky. Tak.
Jo, takže bude design 1, design 2. No a v tomhle případě vím, že už to mám cajk, podle toho, jak si to představuju. No, tak už to vymažu. Jo, ty poznámky, takže to už prostě tady je klasika base materiál. No a tady to už je ta konfigurace. No, jeden design, druhý design. Finální práce. Tady z toho odejdu. Pohledá, tady se si nic nestalo, taky to fuj tajblík. No, pronto to můžu zavřít, posloužilo dobře. Tohle taky můžu zavřít. A nechám se jenom otevřený tady v tom. Ten girt tady můžu vyhodit. Tak. No a když už jsem si s tím Ferdou dal takovou práci, tak si ho hned udělám jako mod, že jo. Že jo, v tom originálu, ty originální hře si aktivuju zpátky tu zálohu a tady z toho si udělám mod. Jo, takže takhle vypadá Ferda. Hlavní barva jasná a může tady být i tady tenhle ten, že jo. Takže tady stejně dám ten green. Designová barva světle šedá. Hod, to bude i s tou. No a ten design buď nechám takhle, anebo. Dám do klase. Třeba do modrý. Jo, barva rávku to nechám na chromu. On má široký kolo. Jo, dám ho koupit. No, teďka ještě, když už jsem here, tak tady skočím, děkuju. Dokumenty, Mi Games, Farming, Log, ať to nemusím hledat v tom dlouhém seznamu. Ctrl F, Error, 0, VR, no i na G. Tady mělo být 9, a je tady 9, jo. Takže první je ta louka, jo, to meadou, a zbytek je tady ta červená řepa. Jo. Takže je to cajk. No a pokud tady skutečně to base materiál není, tak to prostě neobarví ani ten skript, jo, ten to prostě to potom taky nedá. Jo, ten skript na to lakování, co je, tak ten lakuje pouze ty, co tady mají ten base materiál. Tady tohle z toho, takhle, tak. Tady ten base materiál. No a já si z toho udělám hned, jak jsem řekl, že si z toho hned udělám toho, že jo. Mod, takže to bude Ctrl C.
Ne. Co Ventuario. Tak, Ventuario 200. No, i 3Dčko nepotřebuju, protože jsem s ním nepracoval, ale i 3Dčko vezmu, kdybych tam chtěl třeba dávat logo. Takže vezmu i 3Dčko, to XML-ko, Store, což taky nemusím, ale je zase lepší. Když si tady člověk potom dá zobrazit velký ikony, tak ví, že to je zrovna tady ten malý hrbatý traktor. Tak, tady tohle z originálu můžu vyhodit. Tady vymažu ten bug. Jo a tady jsem zase spuštěný. Tohle je lepší, jako mít tu hru ukončenou. No. Tak. No a tady tohle Ferdu můžu tady zkrátka zavřít. To nepotřebuju. Teď si otevřu zase nějaký svůj mod, co mám. Takže dokumenty, My Games, Farming, mod a třeba tady mám. Tohle nechci. Kde seš? Brindal. Tak, tady z toho Brindala vytáhnu mod desk. Zavřu. Ctrl C. Otevře se mod desk. Tak. Ventuario 200. Ventuario 200. Jo, tak tady ten název zůstává, takže se tady nesnažím ani dávat to CZ. Jo, to prostě bude jak česky, tak anglicky, takže to prostě neřešit. Neřeším. Takže to tady může klidně zůstat. Ale když jako pro dobrý pocit se to tady může dát jakoby na CZ. No a v tom případě tady ten vršek celý skopíruju a prdnu to i tady do toho. Tak, tady Store. Ctrl C. Store. CXML, tak. Tady odevřu XML-ko. Náme. Nevím, proč jsem to schoval. Ctrl C. Ctrl V. Tak. Šups. Image. DDS. Traktor S, tady zatím motor neupravený, takže ho nechám jakoby v malejch. A ještě i 3Dčko. Tak. A i 3D. Tak. Přidat do archivu. Zip. Přidat do modu.
Fendt Vario 200. Potvrdit. Jo, a tady prostě na tohleto kolorování, nebo na tu, tak tam prostě používám skutečně ze strojů, který obarvitelný už jsou, že jo, že se s tím prostě nemusím psát. Jo, teď se tady podívám, že jo, tady je ten Ferda. Originál, jo, nedotčený, prostě nic, prd. A tady by měl být modovaný na konci někde. Tady je Fendt Vario mod. Jo, takže tady dáme široký boty, hlavní barva, designová barva a jo, takže fungují Niro, je to. Tak tomu se říká stroj Stracacciatella. Jo, tady prostě žádný zápis fujtajblík není, takže je cajk. Burz cajk. No, takže já se loučím a tady to je všechno ohledně ty paletky barev, no, takže čus bus autobus.